Guten Tag, dámy a pánové. Dnes si zahrajeme Minecraft s pár módama. A ne, není to hardcore, protože jsem neschopnej přežít jeden den. No dobře, tak jdeme. Hele, tamhle jsou třešňové stromy. To si ze mě děláte Vážně někam zahučím hned takhle na začátku. Tak ještě, že tam nebyla nějaká díra skrz jak v těch TikTocích. Tak, jako správný Minecrafták musím na začátku natěžit dřevo. Nejdřív hezky crafting table, pak sekeru a ukážu vám jeden z módů, který jsem pro tuhle sérii stáhl. Jmenuje se Falling Trees. Tak ovečky, pojďte ke mně, já vám neublížím. Kecám. Ublížím vám, abych pak mohl večer spát v teplé posteli. Už zbývá jenom jedna. No tak, pojď sem. A mám tě. Sakra, a mám po sekeře. A hele, co pak to tu máme? Uhlí, oh yeah. Sice by bylo lepší železo, ale nevadí. Hlavně to železo mi mohl nějaký cigán ukrást před nosem. What? A jdeme dál. Další uhlí. Dobře, sem zatím nejdu. Tak schválně, co tu bude. Aha, tak nic. Tak přece jenom ti cigoši nevzali všechno železo. To je vše, škoda. Tak jdem zase o dům dál. Hele, copper. Zase uhlí si přijdu, jako kdybych byl někde v Havířově. Dobře, tam už vůbec nejdu. Radši beru čáru a jdu hledat nějakou vesnici nebo místo k zabydlení. Cestou je ještě takovej krásný západ slunce. Co víc si můžu přát? Dobrou noc. Dobré ráno, můj freund. Seberu si své saky paky a jdeme dál. Zdravím, ovečky. Jak se máte? Asi ne moc dobře, co ha? To dám. Geronimo! Au! Au! Dobře, tohle se úplně nepovedlo. No, pro jistotu to znova riskovat nebudu. Teď už to možná půjde. Do nekonečna a ještě dál. Pluj, Steve, pluj z vesela si pěj. Že bych tam šel? Tak ne, je tam zombie. I když, toho bych možná mohl zabít. Možná ne, pomoc! Jsem neschopnej přežít jeden den. Další výhoda jednoho z módů, vidím, kde jsem zemřel. Tak teď hlavně rychle! Tak snad mám všechno. Hold up. Wait a minute. Hele, červené kytky, si obarvím postel. Kde mám postel? Jsem jí tam někde musel nechat. Na ní kašlu, si udělám novou. Tak, a teď budu mít krásně červenou postel. A teď je na čase najít nějakou vesnici. Hele, kráva. Kam utíkáš, krávo? Ty vole, takovéhle štěstí můžu mít opravdu jenom já? Dobře, je na čase si něco upéct. Co to je? To jsou dýně? Dobře, tak pro ty já si zajdu. A už jsou moje, Dobrou noc. Dobré ráno, můj freund. A dnes zase pokračujeme v naší výpravě za vesnicí. Vlci. Škoda, že nemám kosti a nemůžu si je ochočit. No nic, pokračujeme dál v krasojízdě. Zase do prd. Alespoň se kouknu, co tu je. A nebo ne? Co to je? To je věž villagerů. To se mi nelíbí, ale označím si to tu. Člověk nikdy neví, kdy se to bude hodit. Hele, támhle jsou další třešňové stromy. Lol a dokonce i emeraldy. Škoda, že nemám železný krumpáč, abych to vykopal. A hele, co pak to tu máme, vesnice? A dokonce i s kovárnou, super. Tak co pak tu mají pro mě dobrého za loot? Seno, super, to se bude hodit. Tak schválně, co mají dobrého v kovárně. Tohle si taky vezmu. Člověk nikdy neví, kdy se to bude hodit. Tak, a co pak máme uvnitř? Diamanty! A zlato, super! Tak jo, vše mám už u sebe, tak schválně, co tu mají dál. Další seno. Hele, zahrádka, tak schválně, co v ní mají. Mrkev, super. No, a to je vše, tak jdem hledat místo na barák. Možná bych ho zkusil postavit někde kousek od vesnice, ale ne až moc blízko, protože když budu chtít něco stavět, tak by tam mohli vesničani oxidovat, a to nechci. Tady by to šlo, jenom trochu upravit terén a bude to akorát na postavení mého skromného obydlí. Tak, a už jsem zabydlen. Vysadím si tu ještě ty sazenice těch třešňových stromů, abych si z něj pak mohl udělat barák. Hotovo, teď už jenom počkat, až vyrostou. Tak mezi tím půjdu trochu poupravit terén. Tak, a teď se můžu vrhnout na stavbu baráku. Nejdřív začnu výstavbou podlahy a z čeho jiného než z třešňového dřeva.
Teď udělám stěny. Tak snad jsem to napočítal správně a bude mi to vycházet. Ještě mi k tomu prší. No pecka, už abych to měl hotový. A teď střechu. No a teď vzhůru na střechu. Chápete? Vzhůru jakože nahoru. Vtip, ne? Tak ne no, snaha byla. Asi mám zkažený humor. Hotovo. Konečně se už můžu nastěhovat. Ještě okna a už to skoro bude. No, už jen dveře. A je hotovo. Tada! Řekl bych, že se mi domek povedl. Co myslíte? Ještě udělám nějakou malou zahrádku? A bude to top. No, už chybí jen splodit syna a budu podle českého přísloví připraven zemřít. What? What the f***? Tak a malá zahrádka je hotová. Jak se vám líbí? Je nádherná, že? Toto je opravdu pravý český sen. No, z dnešního videa je to vše. Hoďte like a odběr a uvidíme se v dalším videu, ve kterém budeme craftit jeden z módů, tak čus, moji freund.